Takže čau lidi, vítejte u dnešního videa. Dneska tady máme čtvrtý díl ze hry Brawl Stars. No, mám 4276 pohárků. Přitom, když jsem natáčel poslední video, jsem měl 3000, nevím kolik. Prostě, když jsem natáčel poslední video, no tak to jsem měl málo. Ale teď mám prostě přes 4000 pohárků. A jak vidíte, mám Wizard Barneyho. Já jsem si ho musel koupit, lidi. Prostě jsem si našetřil 2500 star pointů. Prostě jsem si ho koupil. Mně se jí líbí. A určitě vám tohle Barneyho doporučuji. Ale toho Wizard Barneyho. Nebo tohle je taky Wizard Barney. Ale je to červený. Jinak tento Wizard Barneyho to ne. Ten je, když se do Supercellu přihlásíte. A to není tak lehké. Dřív to bylo lehký, že prostě tam dáš svoje... počkej, že tam prostě... Počkej. Jak se to jenom... Že tam máš svůj... Gmail a pak jenom čekáš, až ti pošle Supercell ten kód, ale oni to nějak udělali horší, protože já jsem se koukal na YouTube, že mě to tam prostě nešlo dát, no tak jsem to zkoušel, tak jsem to zkoušel od nějakých YouTuberů, jenže ty jako to měli tak, jak mi to právě nejde, že prostě já to nechápu, lidi. Prostě to nechápu. Tak jsme zase zpátky. A jako škoda je, že prostě nemám tu Jackie, já bych ji chtěl mít, no, nemám ji. A koukněte se na nějaký lidi. Nějaký třeba game. Počkej, podívám se, kolik mám dolarů. 20. A to má skoro jako já. A má Jackie, Sprouta. A koukněte se teď na mě. 15. Chápe tyto lidi? Já to nechápu. Tak já jdu hrát. Určitě vám doporučuju tuhle hru Brawl Stars. A určitě mi napište do komentářů, co si o tom, o týhle, o mě myslíte a co si o týhle hře myslíte. A prostě určitě dejte like, odběr a dejte zvoneček. By bylo to nejlepší, protože mě se to líbí. A víte, co jsem nedávno, dokázal? Víte, jak je Minecraft Aptoidu? Nebo jestli to nevíte, no tak já vám udělám tutoriál. Někdy. No tak prostě Minecraft Aptoidu. To prostě si stáhnete Minecraft. Ale pořád ta licence tam je. Ale musíte do Lucky Patcheru. No, tam pak prostě... Pak si ho to stáhnete taky na Aptoidu, ale chvíli vám to bude blbnout, protože... to je aplikace, která je pro Google Wear. Víte? Takže musíte dát, že povolujete takovýhle neznámý aplikace, pak už to bude lehký. Prostě tam zmáčknout na Minecraft. Pak tam dá mikrozáplatu, asi 3 minuty počkat a můžete spustit Minecraft.
A prostě to tam bude ten, ale víte co, já jsem dokázala. Prostě dělala jsem. Prostě tam se nemůžete přihlásit, když to máte přes ten Lucky Patcher, ten Minecraft. Ale já jsem dokázal, že jsem prostě tam dal přihlásit se. No, a můžu hrát Minecraft online, úplně normálně. Udělám vám někdy tutoriál, jak jsem to udělal, jo? Takže si dám bula. Musím ho taky vyupdate. Musím ho taky nějak vyupdatovat. Byla taková hezká písnička. Kecáme, bylo to žádná písnička, prostě. Fuj, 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 na mě zabije ta nita. Fuj, ona je háp, ona je. A já jsem prostě mrtvej. Och jo. Mně střej pohárky. Proč? No to já si teď vezmu toho brůlera. Tady je, prostě si vezmu broka. Nevím, prostě mně se s ním nehraje dobře, ale musím ho vyupdatovat. Já doufám, že nikdy dostanu to spoutá Jackie, nechci počkat třeba až do 10 000. A pak prostě vypadnou teprve. To já ne, protože někdo tam má 2 000. A už má spoutá a Jackie. To prostě nechápete. Proč? Někdo má třeba už 20 brawlerů. A kolik jich mám? Já teprve 15. Ale prostě lidi si to kupujou. Ale já si to teda rozhodně nebudu kupovat. Vím, co mi to udělá s kreditem. Prostě ho nebudu mít. A navíc, víte, co udělá jednou moje segra? Já jsem dostal k Vánocům kredit. A víte, co prostě udělala? Ona se připojila ke mně na data. Pak mi je všechny vyplácela. Chápete to, lidi? Já teda ne. Ale doufám, že brzy budu mít aspoň tu Jackie. Ani moc nechci to sproutat, protože vím, kdo je lepší. Jackie. Já nevím. Je bizard. Čau, bizarde. No, on se trefuje. Ne, ne. Ach jo. Takže lidi, dáme si tak ještě jednu hru. A tím bych to ukončil prostě. No ty vole, to mě tak sere. Další člověk, co má prostě Jackie. Proč? Já to nechápu. Já ji prostě nikdy nedostanu.
Yes. Aspoň ho zabila. A doufám, že z toho Big Boxu za 4500 pohárků padne něco. Aspoň třeba, prostě já jsem tam viděl nějakýho člověka, co měl teprve 1000 něco. A víte už, koho měl. Už měl normálně. No Jackieta, to můžeš dostat normálně. Ale on měl Franka. A k tomu ještě měl Leona. Chápete to lidi? Já ne? Ne, nechoď tam. Správně. Ani jednou se netrefil. Co to je za člověka? Má to dávat před to?